Cítil jsem vám, že tak myslím, že byste rádi se zpívali, nebo že to vám tak špatně, že byste rádi se zpívali, že jste rádi se zpívali, že jste rádi se zpívali. David Laciš. Máme ten sen. Doufám, že ho nebudu nepotkávat na vejce, co on vstupuje. Pravda. To je dobré. Čím já s tím problém nemám. Jo. Divný trošku, ale tak... Hej, tak jo, to je dobré. Jo. Problém nešlím. Zpívám, zpívám. Milí absolventi našeho gymnázia, vy jste se ze školou rozloučili jako mimové, veselí, zmalovaní, a přišlo několik dní nervozity a nakonec to všechno skončilo dobře. A dnes se s vámi rozloučili vaši mladší spolužáci ze sboru, kteří vám řekli řadu moudrostí a já bych se taky trošku přidal. Vy dneska končíte vlastně oficiální docházku na naše gymnázium, kde jste strávili 8 let svého života a třeba si vůbec neuvědomujete, že už nikdy nebudete tvořit takový pěkný kolektiv jako na střední škole. Na vysoké škole bude každý kopat spíš sám za sebe, zaměstnání obvykle taky. Už vás nikdo nebude tak opečovávat jako až pan třídník, který vás páčil omluvenky a potom bylo druhé potřeby, pak se to povedlo, pak přišlo nějaké to ty, když už to byl moc velký průšvih, tak přišla nějaká vůdka. Všechno jste překonali, v životě to budete mít trošku složitější. Pokud přijdete pozdě do práce, tak z toho bude váčko, pak pokud tak končení práce nebudou hodně. Ale zase na druhé straně, už vás nikdo nebude otravovat chemii, pokud budete studovat filozofickou fakultu, nikdo po vás nebude chtít zase nějaké znalosti z dějepisu, budete studovat techniku, budete samostatní, ale budete zodpovídat sami za sebe. Už za vás nebudou chodit maminky a tatínkové panovat do školy, budete si všechno muset vyzovat sami. Říká se, že na vysoké škole byste se měli naučit od něčeho všechno a na střední škole snad naopak, tedy od všeho něco. My jsme se vás snažili hlavně dát dobré základy cizích jazyků, že se domníváme, že budete potřebovat všichni a všude. Já si vzpomínám, když to už strašně moc let, když jsem odmaturoval vybavené znalosti o Majakovském a Leninovi a podobně, jak to tehdy bylo zvykem a na gymnáziu jsme měli jeden cizí jazyk, kromě ušiny, už to bychom až tak moc cizí jazyk nevládali. Tak jsem si poprvé v životě dostal na zájezd do Vídně a říkal jsem si, tak se tam hezky domluvím rusky nebo francouzsky, no to vůbec nefungovalo, já jsem se tam připadal úplně ztracený. Vám už se to nemůže stát, že jsme tady všichni moc krát ve světě, domluvíte se těma jazyky, takže si to užijte. No a kromě toho, že jsme snad vás naučili cizím jazyků, tak jsme se vás snažili i vést k takovým jakýmsi zásadám morálním a mezi to patří třeba i docházka do školy, ale v tom jsme zřejmě zklamali. Na škole, na střední škole, pokud vidím, a za ta léta to už můžu posoudit, je taková zajímavá zákonnost. Když přijdou žáci do prvního ročníku, kdy budu už předtím studium, to v nižším stupni jsou ještě takový bolí. Když přijdou do prvního ročníku, tak jsou taky bolí. Mají průměrnou absenci za pol lety kolem 15. Ve druhém ročníku přijdou tateční, a už se zjistí, že se do té školy až tak moc nemusí chodit, občas nějaký lékař, co se hodně navštíví, a už ta absence vzroste na 30 až 40 hodin, a ve třetím ročníku tam už většinou si říkají, že tak ono do té školy se nechodí, co ale nemusí. No a absence vzroste někdy až na tu stovku, některých zdatných i navíc. Ale pak přijde hrozba maturity a vejmle, i ti, co by na tím člověk si zamáčkl slzu, že jsou téměř na tom řídí, tak najednou jsou zdraví. Když se podíváte do třídní knihy, snad měli jediný den, kdyby někdo nechyběl.
přijde takový malý zázrak, takový den, kde maluje tu písně. Chybě někdo? Co to máte? Čili ten malý zázrak se konal i v naší třídě, najednou byli všichni zdraví. No a já věřím, že si z toho vezmete po naučení, že v jejich životě, kde už půjde o něco, když v té škole vyšlo o něco a vy jste to ještě tak nebrali, tak budete řádně docházet a budete slušnými lidmi. Končí taková pěkná životní etapa, kdy vlastně to oceníte až třeba po 30 letech. Já mám dnesko poledne tady v této místnosti zkusku se třídou, kterou jsem učil, která ukončila studium na naší škole v roce 1980. A myslím si, že teprve v těch letech člověk ocení, co zažívá na střední škole, aby se to ještě až tak